Vážení diváci a divačky, dovolte mi, abych vám v tomto videu představila skvělý a neocenitelný produkt pro vaše vlasy Hydrating Leave in Detangler. Tento hydratační bezoplachový rozčesávací produkt je určen pro všechny typy vlasů a obsahuje výživné výtažky z kosatce a vanilkový extrakt. Jeho hlavní funkcí je vyhlazování povrchu vlasového vlákna a poskytování dodatečné vlhkosti. Díky němu se vaše vlasy stanou dlouhodobě hladké, lesklé, provoněné a nebudou se zacuchávat nebo vytvářet statickou elektřinu. Jeho použití je opravdu snadné, stačí ho dobře protřepat, nastříkat na vlhké vlasy a pročesat. Není třeba ho oplachovat. Hlavní aktivní složkou je kosatek, a konkrétně jeho kořen, ze kterého jsou extrahovány účinné složky. Hlavní složkou je kyselina myristová, která je známá v kosmetice pro své vlastnosti zvlhčování, tonizace a ochrany, které dodají vlasům jemnost a lesk. Vanilka, původem z Mexika a tropických oblastí, má zjemňující účinky na vlasy, které je činí zářivými, hedvábnými a jemnými. Zároveň pomáhá ošetřovat rozštěpené konečky vlasů. Co se týče vůně tohoto rozčesávacího produktu je to opravdu zážitek esence vůní. Ovocná hlava stóny hrušky, liči a šťavnatých jahod. Ve středu je květinový prvek s ženskou vůní růže, doplněnou cedrovými podtóny. Na základě najdeme tropickou vůni pačuly a krémové vanilky, která dodává celému produktu magický nádech. Kdyby vás zajímalo více informací o tomto produktu, Mrkněte na naše stránky www.conceptchech.cz, kde možná objevíte i další skvělé klenoty pro vaše vlasy.